Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalšího pátečního pořadu Studia Berlín Svobodného rádia. Dnes a příští pátek se budeme zabývat velice důležitým tématem, kterým jsou dodávky plynu do České republiky, zejména v následující zimě. Destruktivní politické kroky Fialovy vlády navázané a můžeme i říci přímo závislé na politických krocích nejen Bruselu, ale zejména Berlína, nás ženou do obrovské energetické nejistoty. S klidným svědomím můžeme i říci, že přímo katastrofy. V současné době totiž vše napovídá tomu, že se Česká republika v zimě ocitne naprosto bez plynu. A to nebude katastrofa jen pro domácnosti, ale zejména pro průmysl a celé národní hospodářství. Ve vysílání opět vítám i Jirku Fronika, kterého po Skypeu zdravím. Jirko, ahoj, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak je to výborný. No a tradičně je pro vaše SMS-kové dotazy, návrhy, náměty a připomínky připraven i studiový telefon na čísle 608 065 958, kam můžete po celou dobu vysílání pořadu posílat SMS zprávy, no a od 20. hodiny a 15. minuty i na zmíněné telefonní číslo samozřejmě, tak jako vždycky, volat. Tak, a než se dostaneme k dnešním tématům, tak se vrátíme v rychlosti k naší anketě z minulých dvou týdnů, protože ta anketa byla aktuální. Tak v té anketě jsme se ptali, jestli zvládla vláda Petra Fialy migrační vlnu z Ukrajiny. Naprosto drtivá většina z vás, 95% dotázaných, tedy těch, kteří hlasovali, tak odpovědělo, že ne. 1% odpovědělo, že neví a 5% odpovědělo, že ano, zvládla. No, a na webových stránkách geopolitan.net, kam dáváme i zprávy středeční z vysílání právě studia Berlín, tak se vás v nové anketě ptáme. Bude mít v zimě Česká republika dostatek plynu pro domácnosti? Takže se na stránkách www.geopolitan.net můžete této ankety zúčastnit a hlasovat. Tak. A my pokračujeme dále. Hrozí tedy České republice v zimě energetická katastrofa. Česká republika zůstane kvůli chybným politickým krokům zřejmě úplně bez plynu. A to bez srandy. Česká republika má zásobníky plynu naplněné zhruba kolem 80%. Jenomže podle zdrojů Ministerstva průmyslu a obchodu by při současných podmínkách plyn vystačil zhruba na 40 dní. V zimě by se tato doba samozřejmě ještě drasticky snížila. Zatímco členské státy Evropské unie a horlivě hledají alternativní dodavatele plynu, vláda Petra Fialy nečiní vůbec, ale absolutně nic. Spoléhá se totiž na Německo, které ale bude mít plynu nedostatek. A ten, co nakoupí například z Kataru, nesmí podle posledních březnových dohod do jiných evropských států přeprodávat. Naskýtá se tedy otázka, zda a jak Česká republika vůbec energetickou krizi přes zimu vydrží. Zbavení se dodávek plynu Ruska se může České republice velice vymstít. Na rozdíl od jiných členských států Evropské unie, zejména tedy těch středoevropských, je Česká republika na dodávkách ruského plynu plně závislá.
Maďarsko si dodávky surovin z Ruska již předčasně pojistilo dlouhodobými smlouvami. Španělsko, Řecko a Slovensko si též podobným způsobem k nelibosti Evropské unie alespoň nějakou energetickou stabilitu zajistili. Vláda Petra Fialy se ale spoléhá pouze na Německo a na Brusel. Cesta, která se může velice vymstít. 99% plynu odebírá Česká republika přes Německo z Ruska. Česká republika odebírá ruský plyn proudící do Německa přes plynovod Nord Stream 1, kdy byla první linka položená pomocí speciálních lodí do května 2011. Otevřená a samozřejmě otevírala Nord Stream 1, otevírala kancléřka Merklova a tehdejší ruský prezident Medvěděv 8. listopadu. 1% plynu pokryje republika vlastní těžbou plynu na vlastním území. Česká republika trasu přes Ukrajinu a přes Slovensko nevyužívá. Vláda Petra Fialy do dnešního dne nevyužila možnosti odběru plynu, který teče přes Ukrajinu a Slovensko, i když tam má Gazprom kapacity na to, aby byl plyn přes tuto trasu do České republiky dodáván. Podle energetického experta Vladimíra Štěpána je využití této možnosti pouze otázkou jednoduché dohody. Všechny středoevropské státy Evropské unie platí za plyn stejné částky jako v minulém roce. Jedná se o státy, které mají uzavřené kontrakty s ruským Gazpromem. Výjimkou je pouze Česká republika, která má naprosto zbytečně předražený plyn. Za plyn platíme jako jediní trojnásobné ceny. Středoevropské státy, které mají s Gazpromem uzavřené smlouvy, platí za výraznou část spotřeby plynu 7 korun za kubík. Česká republika jako jediná nakupuje ruský plyn, a to z Německa, přes rádoby burzu za 22 až 25 korun. Cena je tedy až 3x dražší. No a Česká republika, tak ta skrze plyn bohatě, ale velmi bohatě, dotuje Německo. Protože ruský plyn proudí potrubím dlouhým přes 4000 kilometrů a prochází mnoha státy, tak Rusko vzhledem k enormně vysokému objemu plynu hledalo odběratele, se kterými podepisovalo dlouhodobé kontrakty na několik desítek let dopředu, na 20, 30 a podobně. Německo stále platí za kubík plynu v přepočtu 7 korun. Německý E.ON nakoupí tedy ruský plyn za 7 korun. Tento plyn přeprodá svému obchodníkovi, který ho do České republiky prodává přes takzvanou lipskou burzu 3x dráž. A já nyní předám slovo Jirkovi Froňkovi, protože Jirka vám k té lipské burze, k tomuhle tomu podvodu, který neslouží k ničemu jinému, než vyšťavit ekonomicky Českou republiku, alespoň co se otázky dodávek plynu týče, tak vám k tomu poví velice zajímavé věci. Jirko, předávám ti slovo. Jo, děkuji, já to zkusím trošku všechno zjednodušit, protože bychom tady vysílali asi 2 dny v kuse, než bychom si to vysvětlili. Začnu tady nějakým způsobem rychle, takže existují nějaké varianty řešení prostě drahých energií, tak jak dneska jsou. Pojďme se podívat, jaká je situace a jak vzniká cena elektřiny.
Cena silové elektřiny pro Českou republiku vzniká na burze v německém Lipsku a spotřebitelé nemají na cenu takřka žádný vliv. Je důležité si na úvod říct, že burza v Lipsku není zákonem ustanovená a ani nevyplývá z žádného nařízení Evropské unie. Elektřina se obchoduje na burze zcela dobrovolně, aby byly maximalizovány výnosy a byl dodržen onen volný obchod v rámci Evropské unie. Je jedno, jestli komoditou je elektřina, plyn nebo třeba rohlík. Tato dobrovolnost má ovšem pár háčků. Česká republika a dalších 25 zemí draží své emisní povolenky společně třikrát týdně na burze EEX European Energy Exchange v Lipsku. Příjmy z aukcí patří členskému státu. Zákon číslo 383/2012 sbírky o podmínkách obchodování s povolenkami na emise skleníkových plynů stanoví, že výnos z dražeb povolenek je příjmem státního rozpočtu a dále on jako stát definuje jeho využití. Rejstřík Unie je využíván všemi členskými státy Evropské unie jako nástroj pro zaznamenávání dražení povolenek a transakcí s nimi. Funkci rejstříku můžeme přirovnat k bankovnímu systému a jeho evidenci finančních toků a zůstatků. Rejstřík Unie zaznamenává vydávání povolenek, jejich alokaci, nákup, odezdání pro účely splnění zákonných povinností nebo jeho vymazání. Rejstřík Unie je provozován Evropskou komisí. Každý členský stát Evropské unie nominuje národního správce rejstříku, který zajišťuje kontaktní místo pro příslušné držitele účtu a vykonává všechny operace, které se týkají přímého kontaktu s nimi. Slyšel jsi někdy o nějakém správci rejstříku? Já jsem o žádném správci rejstříku, anebo že někdo z evropských komisařů řídí tyhle ty povolenky? Ne. Jako vůbec, jako obchod s nimi? Ne, já jsem o ničem takovém neslyšel. Není to něco tajného, jako jo, že o tom vůbec lidi nemají ani ponětí? A já, kdybych se tomu nevěnoval, tak vlastně nemám taky ani ponětí, že něco takového existuje, jakože Evropská komise, jež jsme součástí teda, tak nějakým způsobem spravuje tyhle ty emisní povolenky. Takže teď se dostávám k tomu háčku, kdy vlastně ta dobrovolnost není až tak úplně dobrovolná. Jo? Vrátím se k tomu. Dražeb se mohou účastnit provozovatelé zařízení a provozovatelé letadel samostatně nebo formou obchodních seskupení a investičních a úvěrových institucí, které získají povolení dle platné legislativy. Víme, že elektřina vede od výrobců provozovateli přenosné soupravy, následně k distributorovi a ten ji dodá spotřebiteli. Část peněz jde výrobci a stejné množství se platí distributorovi. Do konečné ceny se započítávají náklady na výrobu, jakými je uhlí, plyn, jaderné palivo a tak dále. Provozní náklady a emisní povolenka. Zhruba polovinu z ceny tvoří takzvaná regulovaná složka, kterou tvoří poplatek za distribuci, 21% tvoří DPH a zbylá část, asi 20%, je takzvaný příspěvek na obnovitelné zdroje. Možná si vzpomenete na solární boom, kterým vláda nechala vydělat sobě i svým kamarádům v rámci této oligomafie. Shrnuto a potrženo. 50% z ceny elektřiny tvoří výrobce a emisní povolenky, zbylých 50% jde na distribuci, DPH a solární mafii. Když vyjmeme výrobce a distribuci z celku, což je přibližně 40%, máme zde asi 60%, které nutně nepotřebujeme k tomu, abychom měli elektřinu, a je to přesně tolik, o co stát může snížit cenu a ulevit spotřebitelům, aniž by se to dotklo výrobců a distributorů.
Díky emisním povolenkám na základě Kyotského protokolu živíme Evropskou unii, která s nimi kupčí a končí jako komodita pro spekulanty, tedy soukromé společnosti, které levně koupí a draze prodají. Žádné zvláštní umění. Ku příkladu a pro zajímavost je německý důchodový systém z části živený z výnosů Německa z takzvaných ekologických příjmů. Proč je tedy Německo největším zastáncem emisních povolenek a nechce slyšet ani o jeho dočasném zrušení? Mnozí tušíte a asi správně. Německo totiž kompenzuje důchody z výnosů za prodané emisní povolenky a pokud by neexistovaly, muselo by Německo v dnešní době velice pracně hledat jiný vyrovnávací příjem. Nemyslete si prosím také, že cena emisních povolenek je statická. Naopak, je velice pohyblivá a v současné době strmě v růstu. Důvody jsou jasné. Ekologické green dealovské vydírání, hlad po energiích, a to z důvodu omezených dodávek z Ruska a pak z nedostatečného výkonu elektřiny z obnovitelných zdrojů. Třeba málo fouká vítr, málo svítí slunce a podobně. Na což jsme již mnohokrát upozorňovali. Jirko, ona energie... promiň, můžu tě přerušit. Určitě. Mají to tedy posluchači chápat tak, že tím, že Česká republika přes tu lipskou burzu, tuhle tu, nazývejme ji pseudoburzou, přes kterou vůbec obchodovat nemusíme a nikdo nás tedy k tomu nenutí, tak v podstatě český spotřebitel platí Němcům jejich důchody nebo podílí se na platbě německých důchodů? Ano. Jo, je to tak, protože vem si, že lipská burza jako jedna z mála, tak v podstatě obchodovává tyhle ty povolenky. A to, aby si mohl obchodovat s tou energií, tak si ji musíš jakoby těma povolenkama i zároveň vykoupit. Mm-hmm. Jo? To znamená, že nejenom, že naši výrobci elektřiny si kupují tyhle ty povolenky, který pak teda v rámci nějaký tý distribuce tak si přerozdělí stát a ty kupčíci, kteří s tím jakoby s těma povolenkama obchodují, jo, tak to je vlastně základní předpoklad pro to, aby tu elektřinu prodávali. Takže ono existovat na burze standardní, třeba já nevím, plácnu s pšenicí, tak v podstatě tam může obchodovat kdokoliv za kolik chce a nemusí k tomu mít žádný povolenky ani žádný jiný povolení. Jo, je to prostě svobodný trh. Kdežto tato německá burza, tak je prostě podmiňovaná, jo, na základě vlastně i toho Kyotského protokolu, ano. Jo, kterým vlastně vznikají emisní povolenky, jo, a tím se státy nutí vyplácet jakoby z toho špinavého ekologismu, nebo já nevím, jak bych to ani nazval, jo, ale že prostě něco jako v církvi si vykupují odpusky, tak v podstatě tady si vykupují taky odpusky za to, že jsou v uvozovkách neekologičtí, jo. A tyhle ty peníze potom tak si rozdělují jednotlivý státy. Samozřejmě, že těch odpustků je mnoho, je to asi jako rozčleněný na velikost území a na počet obyvatel a tak dále. Takže Německo je vlastně jedním z největších v podstatě dealerů těchto odpusků, který pak teda na burze třikrát týdně zobchoduje a tyhle ty peníze pak vkládá do vlastního rozpočtu. A z tohohle vlastního rozpočtu tak pak financuje i důchodový systém. A jedním z příjmů německého důchodového systému tak jsou právě tyhle ty příjmy z různých ekologických poplatků, které stát vybere. Což je zrovna tenhle ten. Takže já když to řeknu tak úplně neopatrně a drsně, tak
český spotřebitel, který platí trojnásobně vyšší cenu než kdokoliv jiný v Evropské unii za plyn, tak ten v podstatě tuto cenu nebo tímto, touto spotřebou a zaplacením za ten plyn, tak zaplatí důchod nějakému německému důchodci. Opravdu naprosto něco neuvěřitelného. Jo, takhle to tak nějak jakoby lze pojmout. Mm-hmm. Jo, funguje to tak. Jo, samozřejmě, že je to část jako důchodu, jo. Tak, nicméně samozřejmě. Já si myslím, že to bude dost velká část, mm-hmm. protože když si vezme, že cena elektřiny je nějakých 200 euro, jo, za prostě jednotku, mm-hmm. a z toho 80 euro tvoří jenom emisní povolenka, takže tady se bavíme, jo, v současné mm-hmm. době, tady se bavíme téměř o polovině ceny elektřiny. To je neuvěřitelný. Takže to je absolutně neuvěřitelný, jo. Kam jsme se to prostě jako dokodrcali, jo, do jakého stavu, aby Češi, kteří jsou vlastně druhým největším exportérem energií, v podstatě dotovali tady jiný evropský státy, včetně teda Německa, který pak ty peníze používá na zdrojování důchodového systému v Německu. To prostě, to je úplně šílený. Jo, my si vyrobíme elektřinu, draze vykupujeme odpusky a pak tu elektřinu, aby jsme něco na tom vydělali, prodáváme na jakýsi německý burze, jo, která pak vlastně ten výnos z toho tak použije prostě na placení svých jeho důchodců. No, protože by Německo nebylo ekonomicky na tom dobře, když my v podstatě jim dotujeme veškerý sociální systémy tím, že máme tady montovny, dodáváme jim levnou pracovní sílu a my je ještě energeticky v podstatě živíme. Jo, a oni vlastně cizopasí vlastně na České republice. Takže vlastně i ty miliony těch takzvaných uprchlíků, kteří jsem v roce 2015 paní Merklová pozvala, tak jdou i na v podstatě vrub českých nákladů finančních. Výborně. Takhle to je prostě. Jo, bavíme se nějakým jednodušším způsobem, ale důsledek je naprosto přesnej. Mm-hmm. Jo, samozřejmě to má hodně konotací a jak jsem říkal, bavili bychom se několik dní o tom, ale... Tak my musíme vysílat tak, aby tomu i samozřejmě přesně tak, každý je porozuměl. I časově, že jo, omezený, limitovaný, ano. Takže takhle. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. Já se vrátím k té obnovitelné energii, takže ano. Ona totiž ta energie z obnovitelných zdrojů není garantovaná a naopak je velice proměnlivá, stejně jako počasí. Takže pak se nikdo nemůže divit, že když málo fouká, že prostě elektrárna prostě se netočí, jo, to prostě je asi úplně normální. Konec konců, nás jako druhého největšího exportéra v rámci Evropy v podstatě nemusí zajímat finální cena. Naprosto jednoduše se nám tak objevuje i varianta řešení. Neobchodovat na burze a neplatit Evropské unii povolenky, krom prodávaných přebytků energie za podmínek burzy, tak aby se vlk nažral a naše koza zůstala celá. To bylo první varianta. Pojďme se podívat na další variantu řešení, řekněme méně radikální. Ministerstvo financí může totiž uvalit speciální daň z neočekávaných příjmů nad rámec současné sazby, například 25% daň na zisk energetických společností všeho druhu, což zvýší příjem státu, který by mohl kompenzovat lidem drahé výdaje na energetiku. Především pak bez dluhů a hromad vydaných dluhopisů, které v kapse státu vytváří čím dál větší díru. Speciální daň
je v podstatě spravedlivá a efektivní. Spravedlivé, protože akcionáři energetických společností by neměli mít prospěch z vysokých cen způsobených rusko-ukrajinskou válkou, Evropskou unií nebo naší neschopnou vládou. Těch důvodů může být mnoho a pro naše potřeby toto není důležité. Efektivní je v tom, že lidé zaplatí navíc energetice, vláda jim ty peníze vezme a rozdělí je opět lidem. Prostě jen redistribuce. Ideálně by tato daň mohla snížit ceny do takové míry, že by se nemusela pak ani využívat k sankcionování energetických společností. Pokud by ceny společnosti nezvedaly společně ze zisky, nemusel by stát s takovou daní ani zasahovat. Momentálně tato daň v podstatě funguje ve Francii a na Slovensku. Je nutné, aby se tak nezbytná komodita, jakou je energetika, dostala spotřebiteli do pomyslné rovnováhy, na které je mimo jiné i postavené občanské právo. Jedna ze stran nemůže být bezdůvodně zvýhodněna nad druhou, k čemuž u nás přesně dochází. Vláda ignoruje veškeré současné i budoucí problémy, jen nečinně přihlíží a zřejmě čeká na odezvu občanů, nebo jak říká Petr Fiala, na signál. Energetika dosahuje mimořádných zisků díky růstu cen energií, které v podstatě nikdo ze stran nezapříčinil a neodsouhlasil. Zdražování není z důvodu zavedení nějakého komfortu nebo náročnosti distribuce, ale jednoduše se zvýšila cena a zachovala se míra zisku. A co za řešení nám nabídla vláda? Vezměte si, jak dopadl nápad s příspěvkem 5000 korun za dítě? Nijak. Nula. O ničem. Necílená a absolutně neúčinná jednorázová pomoc. Pokud by někdo tvrdil, že se jedná o levičácký nástroj teroru soukromých společností, tak narazí. Toto není ojedinělý případ nebo nějaký precedent. V roce 1981 naše krvavá lady Margaret Thatcherová, žádná socialistka a lidumilka, speciálně zdanila zvýšené zisky bank, které, jak napsala, byly výsledkem politiky vysokých úrokových sazeb, nikoliv zvýšenou efektivitou nebo lepší službou zákazníkovi. Taková daň zasáhne investice do budování infrastruktury, pochopitelně. Na druhou stranu, ovšem i stát ve výjimečných případech by měl mít možnost v povolovacím a licenčním řízení toto vymáhat. Nezajišťoval pouze nákup a prodej, ale zároveň také podmiňoval fungování na našem trhu v souladu s vývojem a obnovou infrastruktury. Podívejme se na cizopasné společnosti, které drží naše vodovodní a kanalizační sítě. Zajišťují distribuci, ovšem nikoliv kvalitu a stav této infrastruktury. Tak, no, tak to bylo tak nějak v rychlosti. To bylo velice pěkně vysvětleno. Já myslím, že to každý samozřejmě pochopil. A my jdeme dál, protože samozřejmě tady panuje dlouhodobě diskuze a nebo tedy tady neustále Brusel, Německo, kdokoliv hledá alternativy. Jenomže alternativa za ruský plyn neexistuje a neexistuje už vůbec pro Českou republiku. Pojďme si to trošičku rozebrat. Alternativy, se kterými počítá Brusel, jsou naprosto nemyslitelné. Co se týče skapalnělého LNG plynu, ten nepřipadá absolutně v úvahu, protože jen výstavba infrastruktury, které zahrnují nejen terminály a potrubí, by trvala roky. Německo například nedisponuje
ještě ani jedním LNG terminálem. A samozřejmě v Německu není žádným tajemstvím a sdělila to i spolková vláda, že ta výstavba bude trvat minimálně na to základní zásobování minimálně 3 roky. Polsko má pouze jeden LNG terminál, který ale sotva pokryje svou nízkou kapacitou pouze tedy potřeby Polska. Stejně jako Polsko jsou na tom i Nizozemsko a Belgie, kterým jejich terminály též pokryjí maximálně jejich vlastní potřeby. Žádná z evropských zemí nemá plynovou volnou kapacitu. Nemá. Výjimku tvoří pouze Španělsko. Z něj ale nevede žádné potrubí. Zkrátka chybí opět infrastruktura. No a LNG plyn není pro Českou republiku tedy absolutně žádným východiskem. S norským plynem Česká republika taktéž počítat nemůže. A já po tomto příspěvku ještě upozorním na zprávu, kterou před chvílí zveřejnila Česká televize. Za norský plyn může Česká republika, může Česká republika samozřejmě také zapomenout. Kromě toho, že se norský plynovod ani ložiska plynu nerozšiřují, tak to, co by eventuálně mohlo do České republiky být dovezeno, zablokuje, pozor, Německo pro svoje vlastní potřeby, protože bude omezovat dále dodávky plynu z Ruska. A Němci, to už jsem taky několikrát říkal, Němci prostě se rozhodli tím, že mají tu zeleno-rudo-žlutou koalici, tak se rozhodli, že ty dodávky z Ruska prostě zastaví úplně a na dobro. Tím pádem se do České republiky nedostane vůbec nic. I když jsme takzvaně papírově nakupovali norský plyn, fakticky nepřitekl do České republiky nikdy ani jeden kubík. Vždy se jednalo o plyn ruský. Chybí totiž infrastruktura a 3 miliardy kubíků norského plynu nikdy nebylo ani do České republiky možné dostat. Norský plyn bychom mohli odebírat nejdříve tak za 10 let, pokud by se dostavilo potrubí. To by ale vedlo přes Polsko, které by si mohlo stejně tak, jako nyní Německo, vzít v případě nedostatku plyn pro sebe a do České republiky by se tak opět nic nemuselo dostat. Takže Česká republika je v podstatě ve velkých kleštích. No a tady teďkon narazím na to, co na Facebook zveřejnila zhruba tak před 2 hodinami necelými Česká televize. Slovensko podle ministra hospodářství postupně sníží závislost na ruském plynu o 65%. Nakoupilo surovinu z Norska a má smlouvy na skapalnělý plyn. Bratislava taky hodlá v blízké době přejít do zkušebního provozu plynovodu mezi Slovenskem a Polskem. Co nám z toho vyplývá? Za prvé, že je tu zdůrazněno, že Slovensko postupně sníží závislost na ruském plynu. Jestli to bude trvat měsíce, roky nebo desetiletí, to zde samozřejmě uvedené není. Nakoupilo suroviny z Norska a má smlouvy na skapalnělý plyn. Za prvé by mě zajímalo, jakou infrastrukturu dokázali v tak rekordním čase Slováci na ten LNG plyn tedy postavit. Mě by zajímalo hrozně, jakou tu infrastrukturu mají, protože jestliže mají nějakou postavenou, tak to teda to museli, to nevím, to asi se musel stát zázrak. A za druhé, hned ti, Jirko, dám slovo,
A za druhé, s tím norským plynem mám takové obavy, aby to nedopadlo nebo nevypadalo tak, jako s tím údajným norským plynem, který se údajně dovážel do do České republiky, který byl tedy pouze jen na papíře a byl imaginární a ve skutečnosti se jednalo tedy o plyn stejně ruský. Jirko, můžeš to okomentovat? No, já jsem právě ti chtěl do toho taky trošku skočit, protože samozřejmě všichni víme, že ten plyn je vždycky ruský. Jo, to, že má pak nějakou samolepku, jakože z jiného státu, tak to je sice hezký, ale jako v reálu to takhle nefunguje. Jo, protože v Turecku třeba, jo, dostala se ke mně taková zpráva, že v Turecku mají nějaké zařízení na zkapalňování plynu. Takže v Turecku to udělají tak, že si nakoupí vlastně plyn z Ruska standardně za normální cenu, že jo, tam ho zkapalní a nám už ideologicky očištěný plyn jakoby dodají, jo. To stejný v podstatě se týká jakoby toho nejkrásnějšího demokratického státu s ohledem na lidský práva, třeba Katar, že jo, jo. To prostě to je takový lidumil, jak tam sekají ruce, hlavy, tohleto a nad ústavou je tam Korán a právo šaria a tak dále, tak tenhle ten stát vlastně tak je dneska jakože lepšo stát, jo, který nám může co si dodávat, jo, a já bych jako byl nerád, aby někteří lidi si dělali prostě iluzi z toho, že Německo nám prodává jakýsi svůj německý plyn, to není vůbec pravda, oni ten plyn naprosto jednoduše buď překoupí, anebo koupí napřímo od Ruska, pak si ho 3x, 4x zdraží podle potřeby, nebo spíš podle burzy a pak nám ho za ty hříšný prachy prodají. Jo. Takže opět jsme zase u toho, že tady my, konkrétně jako Česká republika, tak prostě tady živíme Německo. Jo. To je jako ta solidarita. To je ta solidarita, na kterou my se spolíháme, jako tím, že budeme platit výpalný Německu, aby jsme si jako tady upekli chleba. To není přece normální, takhle to nemůže fungovat. Nebo takhle to může fungovat, jo, díky Fialové vládě, ale fungovat by to takhle nemělo, jo, samozřejmě. Naprosto s tebou souhlasím. No, ty jsi zmínil ještě otázku ekologie, tak já se k tomu taky trošku dostanu. Protože plynu bude nedostatek, tak samozřejmě, že spousta domácností, a to zejména na vesnicích, vymění plynový kotle. Pamatuješ si na ty kotlíkové dotace? Jo, určitě si také posluchači pamatují. Tak to, co vrazili tedy do těch plynových kotlů, tak je vymění opět za kotle na tuhá paliva. Proč? No, protože jim samozřejmě nic jiného nezbude. Lidé si začnou opět vytápět uhlím a dřevem, což se projeví zejména právě na těch vesnicích na zhoršení ekologické situace. Česká republika má ložiska hnědého uhlí, které je samozřejmě méně kvalitní než to černé uhlí, má menší výhřevnost a tak dále. No a německá vláda taktéž připravuje zprovoznit odstavené uhelné elektrárny a německá předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyen nedávno taktéž slavnostně prohlásila, jaký pokrok Evropská unie udělala, když schválila od roku 2025, prosím pěkně, zákaz instalace plynových kotlů do novostaveb. Takže nám se tady teďkon rodí absolutní absurdum, kdy na jednu stranu je do nás tlačený Green Deal, klimatická krize a konec světa, jak prohlásil George Soros v Davosu, že teda málo bojujeme proti změnám klimatu, tak jak skončí lidstvo, on to tam skutečně řekl. A na druhé straně nás tady ženou záměrně do situace, která prostě nepovede k ničemu jinému, než že se ta ekologie ve finále opět vrátí možná někam prostě před rok 89, kdy se tedy kouřilo z fabrik a kouřilo se všude možně, a
je to naprosto něco absurdního. No ani to není tak absurdní, jako vem si, že právě tyhle ty všechny věci, o kterých ty jsi hovořil, jakože Green Deal a tak dále a náročnost a čistý a tohleto, tak v podstatě zvyšuje poptávku po emisních povolenkách. Takže tím pádem v podstatě roste i jejich cena. Tak samozřejmě, že to je obrovský biznis, je to ideologie mířená zejména na nový generace mladý, to my víme, to jsme tady už probírali hodněkrát. A pokud tady máme mladou generaci, kde spousta těch mladých lidí prostě i natáčí videa na sociální sítě, kde prostě úplně breče, oni to myslí vážně, to je na tom to nejhorší, a úplně brečí, že končí lidstvo, protože tady máme klimatickou krizi a všichni umřeme, tak tohle, já si myslím, že tohle se nepovedlo prostě v minulosti žádnému režimu, který tady v Československu, České republice nebo v Evropě byl. Jo, to je něco naprosto příšerného. A je vidět, jakou to má obrovskou sílu. No, ale my tady ještě nesmíme zapomenout na jednu důležitou věc. A to na to, že celá ekonomika České republiky stojí na ruském plynu. Protože celá ekonomika byla u nás vybudována právě na levném ruském plynu. Teďkon tedy kupujeme předražený ruský plyn od Němců, no a stojíme před kolapsem. A to doslova a do písmene. A to před kolapsem nejen energetickým, ale i ekonomickým a hospodářským. Firmy již nejsou konkurenceschopné a to je současný stav. Občané nemají peníze na takto předražený plyn a s vládou Petra Fialy se skutečně řítíme do krize obřích rozměrů. No a tady je zajímavý opět paradox, že do dnešního dne nikdo v Evropě skutečně dodávky ruského plynu nepřerušil. Všechny státy, které doposavať ruský plyn odebíraly, se s Ruskem dohodli na dalších dodávkách. Můžeme jmenovat Německo, Itálii, Francii, Rakousko a další. Přitom jejich závislost na ruském plynu není leckdy ani 50%. Přejde se na, pokud se samozřejmě ty dodávky zastaví, a jakože oni se zastaví, protože prostě se v tom Němci a Brusel už se tak dohodli, nebo rozhodli lépe řečeno, tak se přejde na elektřinu, což, jak si ty dobře, Jirko, říkal, zvýší naprosto šíleně její cenu, a to i proto, že se bude muset vystavět další nová infrastruktura a hrozí recese, jakou Evropa ještě v historii nikdy nezažila. Víš, my máme jako jedinou možnost, jo? Já jsem teda hovořil, existují ty dvě varianty, ale nejoptimálnější je prostě opravdu soustředit se na domácí spotřebu a ty přebytky prodat na burze. A já pak ještě ti něco řeknu k tomu plynu, ale nechám tě pokračovat, jo? Klidně řekni k plynu teď, protože já jsem ukončil. Já jsem se strašně chechtal tomu, jak oni říkali na začátku té války, že do 14 dní bude Putin na kolenou se plazit a konec světa, jo, Rusko prostě zmizí z mapy a já nevím co všechno. A on se dneska chechtá. On se normálně tomu směje a my jsme v podstatě jim vyrovnali státní rozpočet. Naopak je v přebytku Rusko. Rubl si vede k jiným měnám daleko lépe než před tou válkou. A je to v podstatě způsobený tím, že on vlastně, jak mu všichni vypověděli ty smlouvy, tak on ten svůj plyn a ropu prodává na těch spotových trzích, na těch burzách, za ty šílené ceny, který v podstatě Evropa nebo Západ jako takovej, tak vlastně ve své hysterii si zvedl. Jo, rozumíš, my jsme si zvedli třikrát, čtyřikrát ceny za plyn a za ropu a já nevím za co všechno. A Rus vlastně dodává furt stejně, akorát má z toho třikrát, čtyřikrát víc. Ale já pozor. Si myslím, že on musí mít z nás jenom srandu.
pozor, tohle se netýká samozřejmě těch zemí, které mají s Ruskem podepsány ty dlouhodobé kontrakty. Takže Jasně, to jako jo, ale ten jakoby zbytek světa, ten pokrokový, jako Česká republika, no, která žádný smlouvy nemá, že jo, tak samozřejmě to kupuje za maximální ceny, což byla teda ironie, jo. A na druhou stranu si vem jeden důležitý fakt, jo. Ty zásobníky, jak oni plní, jo, jak říkají, tak vem si, že oni je neplní za, já nevím, plácnu za 100, ale oni je plní za 500, protože je chtějí a chtějí to jakoby hned, jo. Takže oni přeplácí na té burze, protože čím větší je poptávka, tím větší je cena. To je prostě absolutní základ ekonomiky, jo. To ví i, nevím, malí děti, jo, prostě. No a právě proto, právě proto si nechává třeba za plyn platit Putin i v rublech, logicky. Jo. No, protože je to teď momentálně silná měna, že? Ano. Takže ty sankce místo toho, aby byly, dá se říct, no místo toho, aby byly prostě jako upoškodili to Rusko, no tak nakonec mu ve finále ještě pomáhají. No, oni poškodili na týden, ale obrátili se vlastně veškerý ty sankce proti nám, jo, což je docela problém, jako podle mě. To je, Jirko, hodně velký problém. A já se obávám, že s touhletou vládou, kterou máme, tak, že ten problém pocítí právě většina lidí, kteří v České republice žijí. Bohužel. No, nicméně, skutečnost, že zůstaneme na zimu bez plynu, podporují, aby si tady někdo nemyslel, že si to cucáme z prstu, tak ono ji podporují i kroky například německého ministra hospodářství Roberta Habecka, který byl v březnu vyjednávat dodávky LNG plynu a teď se znovu dostáváme zpátky k tomu Kataru. Jo? Tam ale velice brutálně narazil. Německý minister hospodářství samozřejmě byl v Kataru vyjednávat o plynu, ale bohužel Habeckovi nikdo nevysvětlil, jak funguje ekonomika. Tenhle ten autor knih pro děti by tedy měl ve své pozici ministra aspoň vědět, jak trh funguje. A nemusel by se to teďkon za pochodu učit. Protože německý minister hospodářství Habeck vyjednal v Kataru dodávky plynu za naprosto šílených podmínek. My teďkon samozřejmě víme, že v Davosu probíhá summit Světového ekonomického fóra. Katar tam má velice silné zastoupení a předpokládám, že Němci tam budou právě s Katarem dále o těch podmínkách vyjednávat. Ale zatím současný stav je takový, že Německu tedy hrozí, že plyn po konfliktu na Ukrajině dojde. Jo, ten prostě, a nejenom Německu, prostě celý Evropě. No a slunce a vítr tyto rozhodně nemají šanci jako nahradit. A výsledek je tedy takový, že Katar, dodavatel plynu, samozřejmě zvýšil svoje podmínky. Proč? No je to jednoduchý, protože prostě plyn je nedostatkový a Evropa, v tomto případě tedy můžeme říct Německo, ho prostě nemá odkud jinud brát. No a co udělal? Udělal teda to, co by udělal každý dodavatel produktu, po kterém je vysoká poptávka. Tak za prvý Německo se musí zavázat k odběru plynu dlouhodobě. Jen trošku plynu z Kataru Arabům prostě nestačí. Německo má získávat plyn z Blízkého východu minimálně na příštích 20 let. A ten plyn je pěkně drahý. Za druhý, Německo by nemělo plyn dále nebo nesmí
plyn dále prodávat zájemcům z evropských zemí. To znamená, že i kdyby Němci nám ten plyn dodávali, nebo chtěli dodávat, nebo tedy opět nevýhodně prodávat právě přes zmiňovanou lipskou burzu, tak nesmí. No a za třetí, cena plynu samozřejmě bude i v budoucnu spojena s cenou ropy. To, že Habeck všechny tyhle ty tři body odmítá, tedy těchto tří podmínek, tak jsou Arabům tak nějak úplně jedno. Plyn z Kataru totiž potřebuje Německo tak nebo tak. A je jedno, že ho potřebuje pouze na omezenou krátkou dobu. Katar nechce samozřejmě ten plyn prodávat jenom na dobu takzvaného překlenutí. No a Habeck ho chce samozřejmě také prodávat, jak jsem zmiňoval, pokud ho, ale pozor, bude mít Německo nadbytek. No a cena, tak o té jsme taky mluvili, ta by měla být co nejnižší, no ale tady si Arabáči teda připsali trošku, nebo nadiktovali trošku vyšší sumy, ironicky řečeno, než bylo původně zamýšleno. Tak a další takovým signálem toho, že ono to s tím plynem bude opravdu průšvih, tak je fakt, že spolková vláda v Německu samozřejmě podporuje plány na ropný embargo proti Rusku. A samozřejmě, že Německo patří mezi silné zastánce absolutního bojkotu Ruska, tak jak si to přeje právě například ukrajinský prezident Zelenský. Proti dalším sankcím týkajících se zdrojů energie stále však existuje odpor ze šesti dalších zemí Evropské unie. No a německý minister hospodářství opět tento zelený, protože on je za stranu zelených, Robert Habeck, musí samozřejmě tenhle ten problém nějakým způsobem řešit. Berlín se v předběžných jednáních o šestém sankčním balíčku jasně tedy vyslovil pro zavedení embarga a takhle to bylo dohodnuté samozřejmě i v Bruselu, protože my víme, kdo vládne Bruselu. No a rozhodnutí Evropské unie v této oblasti se tak stává mnohem více pravděpodobnějším a není žádným tajemstvím, že Ursula von der Leyen, tak ta minimálně tady v německých médiích téměř každý den říká, že prostě se zastaví veškerý import surovin z Ruska. Německo jako dnes už můžeme říct klidně i bývalý ekonomický tahoun Evropy se tak stane pravděpodobně ekonomickou brzdou. No a kdo tady brzdí to ropné embargo, tak jsou to Maďaři, Rakousko, Slovensko, ale i Španělsko, Itálie a Řecko. A Ursula von der Leyen, tak ta těmto státům nabízí takzvané solidární kompenzace. To znamená, že oni, nebo tyto země se odtrhnou od těch dodávek surovin z Ruska, no a Evropská unie jim za to zaplatí peníze do té výše, do jaké jim vzniknou tedy finanční škody. No a důvodem obratu tedy tohoto německého kurzu je údajně pokrok v hledání alternativních dodavatelů ropy. A mezi jednou z těchto alternativ právě spadá i ten Katar, ze kterého my zřejmě nic mít nebudeme. Habeck oznámil také, že závislost Německa na ruské ropě se během 8 týdnů snížila z 35% na 12%.
Jak dlouho ale Německo bez ruský ropy vydrží a jaký dopad by měl krok Německa na hospodářství a ekonomiku v České republice? No tak to je jasný, opět naprosto drastický. Jirko, jestli bys toto mohl ještě nějak třeba okomentovat? No, mě spíš jakoby zaráží to, jako ta jejich jako naivita, protože jedna věc je jakoby vést válku pomocí vojáků armády, to je jedna věc, ale druhá věc je vést válku jakoby ekonomickou, jo, kterou oni, nebo sankční, a oni tuhle tu válku prostě vyhrát nemůžou, je to naprosto jednoduchý, jo, je to úplně stejný jako v pohádce, jako sůl nad zlato, jo, kdy prostě jako si řekli, no tak sůl nepotřebujeme, vysypeme ji jako do vody, no tak vysypali sůl do vody a pak hledali jako náhradu, že jo, a hledali ji prostě tak dlouho, než zjistili, že vlastně tu sůl nenahradí. Tak tohle je úplně to samý, jo, akorát prostě nějaký bláznivý Fiala a podobný, tyhle ty psychopati, tak v podstatě akorát čekají na jakýsi signál, jo, který samozřejmě jako nepřijde. Jo, ten plyn prostě se nevyrobí sám. Jo. To, jo, ropa pravděpodobně taky ne, jo, a že bychom v Čechách našli nějaký nekonečný naleziště plynu, no hodně štěstí, jako můžeme to zkusit. No, ale jo, byl bych za to rád, ale bohužel myslím si, že se to úplně nestane. Tak a než budeme mít přestávku, tak ještě poslední indicii, kterou jsem chtěl zmínit, tak tou je prohlášení německé vlády. Je to zhruba 3 týdny dozadu, kdy německá vláda naprosto otevřeně, a taky jsme o tom psali zprávu a měl jsem to tedy i ve středečních zprávách, tak německá vláda zcela otevřeně do médií přiznala, že je připravená v zimě na několik týdnů zastavit úplně veškerý průmysl. Takže toto jsou takové indicie, které minimálně mě osobně dělají velice nervózním. Ještě nervóznějším mě dělá Fialova vláda, protože tady jsou způsoby, jak se řekněme katastrofou, jak se jí vyhnout. Ještě je dostatek času, ale bohužel zde není politická vůle. Tak a vážení a milí posluchači, dneska nám to teda uteklo, ta první část, hrozně rychle. Máme zde 20. hodinu, takže si dáme krátkou 15-minutovou přestávku a po ní už můžete samozřejmě dále posílat své SMS dotazy a do studia i volat. Takže se na vás budeme za 15 minut opět těšit. Díky. Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila a já vás opět srdečně vítám při poslechu pořadu Studia Berlín Svobodného rádia a zdravím na druhém konci i Jirku Froňka. Jirko, ahoj. Ahoj, slyšíme se? Tak, slyšíme se úplně skvěle. Já bych jenom zopakoval telefonní číslo do studia 608 065 958. Přišly nám již od posluchačů dotazy, ale než se k ním dostaneme, tak jenom v rychlosti jednu záležitost. Občas my, nebo nám, posluchači, někteří, tedy není jich mnoho, ale někteří, nám vyčítají, že podáváme zprávy, řekněme, katastrofického formátu, že nemáme nic pozitivního a podobně. My se snažíme vždycky ty zprávy nebo ty pořady zakončovat buď to nějakou pozitivní myšlenkou a nebo v lepším případě pozitivním návrhem řešení. Proto já bych tě, Jirko, poprosil, aby si ještě jednou zopakoval na začátek tohoto druhého bloku vysílacího ty řešení, které jsou ještě stále možné, nebo ty možnosti, kterých může česká vláda využít. Jo, no tak konec konců je to vlastně ta první varianta, že by nějakým způsobem zdaňoval
distributory a výrobce a prodejce vlastně energií, že by vlastně byla speciální daň, kterou by pak kompenzoval domácnostem na fakturách slevu. Jo, to znamená, přijde mi faktura za energie ne 10 tisíc, ale už 30, že jo? No a 15 tisíc by třeba vykryl stát. Jo? To je jakoby jedna varianta, která teda je asi tou nejschudnější, protože vypadá, že možná s tím i vláda začne tak nějak koketovat, až se bude blížit ta krize. Jo, to je jedna pozitivní varianta. ČES je, řekněme, polostátní, protože jakoby Česká republika tak v podstatě na skupině ČES tak drží téměř 70% akcí, zbytek je teda v soukromých rukou, jo. Takže není moc ani nutný to, aby v podstatě ČES zestátnili, jo, absolutně, aby z toho udělali takzvaný ten národní podnik, jo, jako třeba nějaký existujou, jo, je to Budvar třeba, jo, to je ještě jakoby státní podnik, jako takovej. Jirko, promiň, já ti do toho vskočím, já jsem teďkon měl polemiku, to je úplně jedno s kým, že ČES, ale, nebo Česká republika má v ČESu míň jak 51%. Takhle, Česká republika nemá nic na ČESu. ČES je prostě soukromá společnost, ale Česká republika má skoupených podle vyjádření České republiky, teď je otázka, jestli je pravdivý nebo ne, ale má mít skoupeno téměř 70% akcí. Mm-hmm. To znamená, že obchodovatelných by mělo být asi 30%. Jo, zbytek je v rukách státu. Otázka je samozřejmě, jak stát nakládá s těma akciema, jo, jestli třeba plánuje třeba jejich odprodej na třeba umořování státního dluhu a tak dále. Jo. To jako teď jako úplně nevím, jo, a nechci ani nějak komentovat, jo, jak to je, nebo jo, takhle to je vyjádření, jo, dobře. Ale jestli to je pravda úplně, to nevím. Mm-hmm. Dobře, a k té plynové soběstačnosti, ať to tedy nějak ukončíme, je podle tebe tady nějaká jiná alternativa dodávek plynu než z Ruska, anebo prostě odpojení dodávek plynu z Ruska znamená obrovský problémy a v podstatě je to nevyrovnatelný? Podle mýho názoru je odpojení od ruského plynu absolutní nesmysl. Mm-hmm. Jo, tečka. Jo, tam není co, jo, protože jako, řekněme si to na rovinu, bavili jsme se před půl rokem o tom asi, jo, že Amerika v podstatě zvyšuje sice těžbu toho svého zkapalněného plynu, ale ten nedostačuje v podstatě na její spotřebu. Jo, ona nemá nějaký jako obrovský přebytky, který by mohla distribuovat po zbytku světa, kort živit Evropu. Jo, to je prostě nesmysl a jestli tomuhle týhle iluzi někdo věří, jo, tak prostě by měla si se nechat částečně zbavit své právnosti, jo, protože samozřejmě takhle to není. Jo, a je to úplně stejný zase, jak s tou pohádkou, prostě sůl nad zlato, jo, prostě, že někdo hledá alternativu, která prostě není, neexistuje, nic sůl nenahradí, stejně tak, jako nenahradí plyn. Jo, jediná pozitivní zpráva je, že v Evropě zůstávají stále země, které nějakým způsobem se snaží, byť přes tu válku, ať je hrozná sebe víc, tak nějakým způsobem řešit tu energetickou soběstačnost, jo, ať je to třeba Maďarsko a tak dále. Jo, ty nepřerušili kontakt s Ruskou federací a je to právě z důvodu toho, že si uvědomují, jaký dopad by mělo v podstatě jako odpojení se od ruského plynu. Jo, a jako pozitivum já tam vidím jednu jedinou věc. My ten plyn a energie mít budeme. Jo, prostě vždycky je budeme mít. A budeme je mít vždy zprostředkovaně. To znamená, někdo ten plyn z toho Ruska, když mi ne, teda, tak někdo ten plyn z Ruska koupí a nám ho přeprodá. Teď se budeme bavit akorát o tom, za kolik to bude,
a kdo ten účet zatáhne, jo, za, ne za nás, jako za lidi, ale za Fialu, za vládu a prostě za ten celkový postoj vlastně při jednání s Ruskem, protože je to naprosto jasný a normální, že ekonomika je oddělená od války. Jo, prostě existuje válka, ale souběžně existuje nějaká ekonomika, nějaký trh, jo, nadnárodní. Jo, a i za druhý světový války, byť třeba nikdo tomu nebude věřit, nebo bude si myslet, že to je nesmysl, tak Německo Chile obchodovalo na mezinárodních trzích. Ano. Jo, s různýma zeměma. Jo, nebudeme se bavit o Rusku, nebo o Americe, nebo Anglii, jo, i když samozřejmě ty obchodní vztahy byly i přes tu válku, jo, ale prostě řada zemí, které prostě byly ekonomicky mimo, jo, tuhle tu válku. Akorát, že česká vláda tak to vzala zu grund, to znamená jako úplně všechno dohromady smíchala. Smíchala jabka, hrušky, jo, hroznový víno, maliny, jahody a prostě udělala z toho jednu věc, jo, že prostě nechceme absolutní odmítání prostě všeho ruského, což samozřejmě v důsledku může být problém, jo. Jo. Tak, ať se dostane samozřejmě i na naše posluchače, volal nám pan posluchač z Vysočiny, já jsem to nestihnul nebo nestačil vzít, tak klidně, ne, to v pohodě, klidně, ať pan posluchač z Vysočiny zavolá znovu, já už ho rád přijmu. Já se mezi tím tady, mám informace přímo z oficiálních stránek ČEZu, tak stav k 31.12., 21 byl, že podíl na základním kapitálu má Česká republika 69,8% a podíl na hlasovacích právech má taktéž má 69,9%. Takže pokud se tam nic moc nezměnilo, ještě se tady můžu podívat na další. Na další. No, tak to já bych to musel projít, já to v tom nevidím teďkon, takže to zatím necháme bejt. My se dostaneme k dotazům posluchačů. Tak, ale už nám volá pan posluchač z Vysočiny, takže ho vezmeme. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Tomáš z Vysočiny. Dobrý já večer. Já chci se s vámi podělit o tom, jak jste říkali, že bude nedostatek plynu. Já jsem zrovna včera poslouchal Svatou Bednu a tam pan Jurečka říkal, pan minister Jurečka říkal, že má trošičku i řešení, jak vyřešit, nebo jak vyřešit tu nouzi na plyn, že se to bude brát z bioplynek. Jo, sice teda nevím, co ty bioplynky budou dělat dřív, no, kam to budou dávat ten bioplyn, jestli do svých kogeneračních jednotek a pak bude málo jako míň elektřiny, nebo si to teda budou nějak jako lidem dávat jako ty do plyn, jo, že se bude dávat jako do plynovodu bioplyn, to taky ne. No a pak pan Jurečka, že teda s čistě odpadních vod to chtěl jako řešit, jo, že ty kály se můžou. No, takže se tak může stát možná i, že dostaneme hrách, že jo, aby jsme lepší jako produkovali. Třeba tak jako, jo, že bychom toho hrávnu asi chytali do pytlíku, jo, mohli bychom si s tím i zatopit, no, v vozovkách, to říkám. No. Že se srandy, jako. Tak, tomu ani nejde nic jiného, než se zasmát, protože to, co vůbec celkově předvádí pan Jurečka, tak poslední dobou, tak z toho mi teda vstávají hrůzou vlasy na hlavě. A já teda nevím, no, ono sice tohleto řešení by bylo jako možný, ale určitě ne pro například průmysl, nebo to je naprosto nemyslitelný. Jako to já jsem o tom skálopevně přesvědčený. Jsou třeba vesnice, nebo existuje, tuším, tady v Německu jedna vesnice, ne tuším, já to vím, protože tam bydlí můj známej,
a ty tam jedou skutečně na plyn, na bioplyn, který tam nějak dělají z hnoje a z těchto z těch věcí a ono to té vesnici skutečně stačí, jo. Ale to je vesnice, která má pár desítek obyvatel. Nedá se to určitě aplikovat na, jak říkám, na nějaký jako průmysl nebo na chod státu, to asi těžko. No, on říkal teda i pan Jurečko, minister, 30%, jo, i tak já si říkám 30%, to je šílený číslo. Jako. Jakože. No a pak mě udivilo s jedním kamarádem nebo prostě jako známým člověkem, jako jak všichni dneska všechno svádějí, za všechno může Rusko. Absolutně za všechno může Rusko. Mm-hmm. Dokonce tak skálo přesvědčení, říkám, tady není třeba v Čechách vůbec nic českého, ty tak to Rusko nemůže. To za to může všechno Rusko. A oni jsou schopní, říkám, no ale jako, když máte hypotéku, když teda se udělal přes ten paragraf, by se to změnily ty fixační doby, i u těch zavřených smluv, tak oni ten barák můžou přijít, jo. A on říká, no já klidně o to přijdu, hlavně, že budu mít svobodu, nebudu mít ten ruský plyn. No už jsem na to, jsem už nekomentoval vůbec nic. Mm-hmm. No, on se tak zbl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 
je tohle, takováhle argumentace je hodně rychle přejde, až skončí bez proudu, až skončí bez topení a až přijdou do obchodu a nebude tam například žádný pečivo, protože prostě pekárny taky nebudou mít žádný plyn, na kterým by nebo no, na kterým by mohli upít ty chleby a ty rohlíky. Jo, takže takže tohleto je ještě, řekněme, takovou otázkou času. Já si myslím, že jim hodně rychle, až ta krize opravdu přijde, spadne brada. Takže to jenom k tomu bych takhle dodal. No já si taky myslím, ale to už bude krutě pozdě, protože jako na to, když řeknu, že Německo kupuje ruský plyn, Maďarsko, Rakousko, Slovensko, minimálně teda mimo Polska, tak jako všichni jako tyhle jdou na ruský plyn a že my si ho vlastně překupujeme. On to absolutně neberou ty lidi. Hmm. Vůbec. Že vlastně my si kupujeme z Německa. To už bylo dávno za prezidenta Havla, že ruský plyn je fuj plyn. Budeme ho brát z Norska, ale ruský plyn nikdy, to jste říkal dobře, říkali, nikdy k nám nedoputoval. Ano. Vždycky to byl ruský plyn, akorát, že přes Německo předražený. Mm-hmm. Jako prostě, ale lidi v to věří, jo, že se bude brát norský plyn, ale mají Norové, myslím, že Norové, že mají problémy s těžbou svýho plynu, protože se jim tam propadají baráky. Ano. Takže tam už žádný plyn není, i kdyby nakrásno to šlo, to už tam není. Jako tam, to je něco jako naše naftovní, jako u nás ty moravský naftový doly, nějaký 2%. Jako, to nepůjdu ani nemocnice na ty 2%. Je to tak, no. Nemocnice a ty krematoria. Nic jiného. To, no, je to tak, jako. No, je to tak, no. No, děkuji za to a mějte se hezky, no. Jo, a děkujeme, že jste nám zase zavolal do studia. Mějte se hezky a naslyšenou. No. Tak, to byl pan posluchač z Vysočiny. Jirko, jestli by si chtěl ještě něco doplnit? Určitě k tomu Jurečkovi ty bioplinky, ono je to sice hezký, akorát, že tady je souhra prostě nějakých okolností, které nás drží jako k tomu ruskému plynu, jo. Vem si, že už teď víme, že bude nedostatek potravin. Jo, pšenice a tak dále. Všechno to bude drahý. A do té bioplinky oni si musí taky něco vypěstovat. To znamená třeba, já nevím, používá se na to kukuřice. Takže oni potřebují polelány pěstovat kukuřice, aby nám jakoby vytvářeli nějaký plyn. Jo? I kdyby nakrásně dokázali vytvořit 90% plynu, což je samozřejmě nesmysl, jo? Je to fakt blbost, jo? Tak nebudeme mít co do huby. Jo, prostě protože na polích bude růst jenom kukuřice a všude budou nějaký boudy, jo, který smrdí, já nevím, na kilometry daleko.
a tam se bude vytvářet jakýsi plyn, jo. A je to úplně prostě sci-fi, jo, je to nereálný, jo, Jurečka dobrý, bude sedět doma ve dvou, ve třech svetrech a stejně mu bude zima, prostě, protože to jako nejde dát dohromady a je to úplně stejně pitomá věc, jako řekl nějaký ten poradce, teď nevím vůbec kdo, že když nemáte na energii, tak se najděte druhou práci. Co to je za nesmysl? Tak jako lidi budou chodit 16 hodin do práce, nebo já nevím, jo, co 16, 17, jo, jak si to jako představujou, jako že budou chodit do práce jenom proto, aby v podstatě ufinancovali tenhle ten vládní podnik. Jo, to tažení proti Rusku, jako my tady, jako Česká republika, jo, tak prostě tady vyhlašujeme nejenom teda válku jako takovou, jako skutečnou, ale tu ekonomickou, jo, která nás v podstatě jakoby zničí, jo. Jo, to je prostě neuvěřitelné. Na tak, to není snad ani co říct. Mě Jurečka teda teďkon naštval ještě z další věcí, jak za KDU ČSL prohlásil, že jim už nevadí manželství pro všechny, tak to jsem myslel, že se mnou flákne o zem, jo. Ale to je na jiný téma. To je prostě vizitka týhletý rádoby konzervativní nebo strany s křesťanskými hodnotami. Nic, jdeme dál, máme tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, zaslechl jsem, že lhůta na výměnu kotlů je prodloužená. Mělo to snad letos skončit, takže lidé bláznili kvůli dotacím a nakonec je v nedohlednu konec vyhlášky. Tak, víš o tom něco, Jirko? No, ani jako nevím, ale vím jediný, že kotle se asi třikrát tak zdražily, to, co stály, a doba čekání na kotel vlastně z jednoho měsíce se proměnila tak na rok a půl. Takže já si nejsem úplně jistý, jestli někdo do zimy ten kotel, teda, který očekává, jo, jestli ho vůbec dostane. A nebo respektive takhle, on ho dostane v nějakou do zimy, jo, ale nevím, jakýho roku spíš. Jo, jestli 24, 25, jo, asi takhle to dopadne. Takže určitě doporučuji spíš nakoupit ty svetry, šály a čepice, jo, aby prostě každý jich měl minimálně aspoň 5 na sobě a ideálně, aby prostě už si třeba v těch panelových domech vytrhali parkety a připravili jako topivo na zimu, jo, asi takhle. Jako to, že tady reálně skutečně hrozí průser na zimu, tak on to v podstatě nastínil i v tom, já to teďko nazvu neopatrně, v tom, na té teleshoppingové tiskové konferenci i Andor Šantor, doufám, že to říkám správně, no, všichni očekávali teda, že nám sdělí nějakou důležitou bezpečnostní zprávu, no, vypadalo to jak spíš teleshopping na VS 2000 a podobně, jak si na to posluchači pamatují. Takže, ale to nechme být, ale on tam řekl jednu zajímavou věc a to tu, že lidé by se měli připravit na blackouty. Ono to samozřejmě souvisí i s těmi přerušenými dodávkami plynu, protože přeci jenom Němci mají docela dost plynových elektráren, tam budou samozřejmě obrovské výpadky, Němci se netají tím, říkal jsem to v první polovině vysílací, že oni jsou samozřejmě připraveni na to stáhnout celý průmysl nebo zastavit celý průmysl po dobu několika týdnů a mezi to patří i ty plynové elektrárny. Takže tam to riziko těch blackoutů samozřejmě je dost pravděpodobné. Jo, ono to, že tady nebude plyn na topení, na pečení chleba a rohlíků, tak to nejsou jediný věci. Tady je hodně důležitý právě i ten průmysl, který na to jede, a i mezi to spadají ty plynové elektrárny. Takže to jenom pro doplnění. A jedeme dál. Máme tady další dotaz. Pánové, dobrý večer. Jestli mohu k emisním povolenkám. Stále jsem nechápala, co ekonomicky představují pro české firmy.
až do té doby, kdy jsem slyšela majitele cukrovaru, když řekl, že musí omezit plochu výsadby cukrové řepy, neboť musí snížit výrobu cukru, protože draze nakupuje povolenky a nákladově by to mělo vliv, že by firma šla do ztráty. Mm-hmm. Ačkoliv zájem o cukr je správné, díky za pořad, paní Marie. Tak zdravíme paní posluchačku Marii a Jirko, povídej. Jo, je to tak, je to přesně tak. Samozřejmě, čím tyhle ty povolenky jsou dělané na to, že provozy, které produkují COčko, tak v zájmu teda snižování toho kretenismu a tak dále, jo, těchto všech tlaků vlastně na snižování COčka, tak se tlumí různá výroba, jo, která prostě tohleto chtě nechtě produkuje, jo, může to být zrovna konkrétně tenhle cukrovar, jo, samozřejmě, že emisní povolenky trošku roztřásly třeba i takovou jako velkou společnost, jako je Sokolovská uhelná, že jo, kdy teda ten majitel chudák, jo, prostě nějakým způsobem spáchal sebevraždu, jo, a tak dále, protože ta situace je prostě neúnosná, nebo byla a teď je vlastně ještě stokrát horší, protože ty emisní povolenky jsou čím dál tím dražší. To znamená, že každý podnikatel si nebude moc dovolit vykoupit tyhle ty emisní povolenky tak, aby mohl produkovat jakoby tu svoji výrobu. Jo, takže absolutně je to tak. Jo. Ta paní, co psala vlastně, tak je to v pořádku. Jo. Je to prostě takhle normální. Mm-hmm. Já bych jenom chtěl v rámci tedy teďkon toho tématu emisní povolenky. Je to tak rok zhruba, co v německém mainstreamu vyšla zpráva, která vlastně popisovala situaci firem v Německu, které musí, nebo jejichž vlastníci musí tedy platit tyto emisní povolenky. A pojednávala o tom, že spousta firem ty povolenky prostě neplatí, protože na ně nemá, protože by nevydělávala na nic jiného, než jenom na ty povolenky. A těch firem je tolik, teda v Německu, že v podstatě úřady je nestíhají, nebo v té době nestíhali nikterak postihovat a v podstatě, že jim se vyplatilo zaplatit spíš nějakou tu pokutu za to, že nezaplatili povolenku, než tedy, že by, než kdyby ty povolenky jako platili a v podstatě by zbankrotovali. Takže to byla taková zajímavá situace z Německa, já to říkám proto, protože je mi teda jako skutečně líto, že kvůli nějakým emisním, šikanózním, korupčním povolenkám tady si vezme někdo jako život, jo. To prostě za to určitě nestojí. Takže to je jenom takovej dodatek, co jsem si teďkon vzpomněl. A ještě nám tady píše pan posluchač Tomáš z Vysočiny, který nám volal před chvílí a píše nám: dobrý večer, výměna kotlů emisní třída 2 a níž je prodloužena o 2 roky. Takže máme tady i odpověď na ten první dotaz, nebo na ten předchozí dotaz, který jsme zde měli. Tak já zopakuji ještě jednou telefonní číslo do našeho studia 608 065 958. A máme tady další telefonát. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. No, Luboše Uga. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych měl nějaké dotazy, jestli můžu. Můžete, určitě. Je to trochu mimo téma, jestli byste se mohli někdy věnovat válečným reparacím, kolik vlastně nám ještě Německo dluží. Někdo mluví o 12 až 15 bilionech, třeba stránky ministerstva našeho říkají úplně jiné číslo. Mm-hmm. A potom, jestli vidíte reálný přechod na systém Nesera Gesera, jestli o tom něco víte, anebo spíš
to vidíte, že se prosadí Great Reset a nový světový řád. Mm-hmm. To by byly moje dotazy takhle. Mm-hmm. A jestli můžu k dnešnímu tématu ještě. Určitě můžete. To mluvíte o těch, jak jste mluvili o těch bioplinkách, tak jsem taky zaslech od pana Jurečky něco, že by viděl, že by se udělalo víc bioplynek a že v podstatě všechen hnůj nebo i vlastně mrva by šla do bioplynek a nešla by na pole. Takže vlastně by to byla úplná devastace, úplně zemědělství ještě větší, prostě jenom chemie a zničila by se vlastně všechno půda a byl by absolutní konec nějaký výroby tady. Mm-hmm. Je to tak přesně tak. Takže jo, dobře. Děkuji a jestli budete moc na něco odpovědět, budu rád. Děkuji moc. Určitě. Tak děkujeme za zavolání. Pěkný večer, naschle. Tak já jenom krátce zareaguji ještě na toho Jurečku. Stejně tak jako Fiala, stejně tak jako vůbec celá tahleta vláda, stejně tak jako i německá vláda a stejně tak jako celý Brusel a Evropská unie, oni se plácají, vysloveně plácají. Oni nemají žádný plán. Oni nemají žádný plán na to, jakým způsobem jakým způsobem by zajistili právě a odkud by zajistili dodávky energií. Prostě nemají. A proto je to, řekněme tak, složitý. Tak Jirko, jestli můžeš Nesara Gesara, říká ti to něco? No, já to taky vezmu odzadu. Samozřejmě hnojiva. Tak hnojiva spotřebovávají obrovské množství plynu. Jo? A vůbec, jak vím, že v podstatě na rozdíl od nás si Amerika sama na tu sankci udělala výjimku. Takže Amerika může nakupovat hnojiva vesele dál z Ruska, krom teda nás. Jo? Takže nevím, co na těch polích, teda jako v České republice by vymysleli, tak aby teda tam pěstovali něco na nějakém suchopáru bez hnojiva, jo? Dobrý. To je jakoby jedna věc, jo? Je to nesmysl samozřejmě. Jurečka, jo? Prostě, nebo vůbec Jurečka. Celá Evropa a jejich jako nějaký zvrhlý nápady, tak to je jenom čistě sci-fi, jo? Samozřejmě řešení nikdo z nich nemá, jo? Krom teda toho řešení, který jsem nastínil já, že by nějakým způsobem vydírali ty energetické společnosti tak, že si z nich budou vyvádět peníze, které pak budou předistribuovat občanům, jo, a tím budou vyrovnávat teda ten propastný rozdíl v těch cenách energií. Jo. Ale neřešme, to už jsme tak nějak řešili. Co se týká Nesara Gesara, nevím, jo, já si myslím, že spíš se prosadí opravdu ten Great Reset, jo, jde vidět, že Schwab ještě je docela fit, jo, možná třeba mu vyměnili krev nebo dostal nějaký nový orgány, těžko říct, jak dlouho tady ještě mezi námi bude, otázka je samozřejmě, jestli on je jenom prostředníkem anebo tvůrcem toho Great Resetu, to je věc druhá, protože každá takováhle s prominutím svině, tak má několik nástupců, který si prostě vyškolí a pak pokračuje v té cestě dál. Jo, to jsme se bavili, když jsme začínali asi před rokem s tím. Ano, ano. Díl, před tím Great Resetem. Jo, že prostě tyhle ty si vychovávají stejně jako každý trenér v každém sportu, tak si vychovává nějak svoje svěřence, kterým pak po tom, co odejde, tak tu práci nebo vůbec jakoby ten předá. Jo, tak tohle je asi to samý. A ty reparace, já mám za to, že ty reparace jsou a že to je prostě astronomický číslo, jo, nevím kolik, netroufnu si ani, otázka, jestli je dostanem, jo, moc tomu nevěřím. Jo, moc tomu nevěřím, protože my teda svoje reparace jsme si platili, protože za druhý světový války, že jo, tak Anglie nám v podstatě jakoby ty všechny stroje, uniformy i propisovací tušky všech pilotů tak v podstatě spoplatnila. Oni nám na to půjčili a my jsme to dlouhou dobu spláceli. Na rozdíl od Německa, který je tak nějak zvyklý na to totálen krík, jo, tak tím je to v podstatě jedno. Jo. Oni jako jestli tohle to století bude jedna válka nebo
dvě, tři prostě neřeší, jo, a jak se postavili k reparacím vlastně v první světové válce, tak je naprosto jasný, že jo, oni odmítli platit, no a na základě toho a i souhře jiných okolností, tak vlastně vznikla druhá světová válka, jo, to, že něco spláceli, tak spíš spláceli asi Americe, protože Německo je do dneška okupovaný území jako americkou armádou, jo, stále prostě a bude, jo, takže Německo vždycky udělá to, co chce Amerika a my jako takovej teď už protektorát rozšířený teda o Sudety, takže větší protektorát, jo, tak my budeme vždycky poslouchat to Německo. Jo, ne, nechci to zakřiknout, nechci říct jako vždycky, ale momentálně to tak je, jo, a jsou to roky, jo, a takhle to prostě funguje, jo, nevím, kdy přijde čas prostě, že se to změní, lidi nějakým způsobem pochopí a chytnou se za nos, jo, že prostě tady jsme celou dobu vedený jakýmsi Německem, jo, který v podstatě ještě nám dluží prachy a ještě my ho ekonomicky a jo, i pracovně furt dotujem. Akorát se tomu dneska neříká teda totální nasazení, ale říká se tomu přeshraniční práce, že jo. Jo. Přitom jakoby výsledek je naprosto stejný. Jo, lidi tam dělají za minimální mzdy, za který by Němec ani nevstal, jo, a v podstatě budujou německou ekonomiku v pohraničí. No. Tak a já ještě k tomu Nesara Gesara versus Great Reset. Ale necháme si to, máme tady další telefonát, tak já na to odpovím až po telefonátu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání, slyšíme se. Dobrý večer, poslouchám pořád, teďka hovoříte o reparacích, tak já jsem se dočetl, že Velká Británie splatila Americe reparace, nebo teda peníze, které půjčili z druhé světové války v roce 2006. Mm-hmm. A Rusové údajně platili Američanům zbožím, to znamená jarostnýma surovinama a tímhletím. A to prý platili 60 let. Jo. Mm-hmm. Takže teďka je záhada, co vlastně Amerika bude požadovat po Ukrajině, protože ty musí být zadlužený až po uši. A ty peníze, které tam spolu, jo, takže to nebude za to, že Ukrajina že bojuje, ale že vlastně oni tam dávají peníze a mají to jedině prospěch. Jo. Mm-hmm. Ano. Tak. Když mluvíte o té Ukrajině, tak na právě v Davosu, na tom ekonomickém fóru, požaduje to jak Schwab, tak i ředitel toho ekonomického fóra, tak oni požadují pro Ukrajinu nový Marshallův plán. Jo, takže tam je zájem lejt peníze horem dolem. Mhm. Uhum. Já jsem se teďka někde dočet, teď nevím, jestli na Slobodném vysílači, takže ty peníze vlastně, které Amerika tam chce dát, těch 40 miliard nebo kolik těch dolarů, jo, takže oni je nemají, ale chtějí si je půjčit od Číny a Čína si tam dává podmínky, že chce zase, co vlastně jim Amerika dluží, tak aby si to od nich odkoupili, jo. Mm-hmm. Takže vlastně on je to tam takový nějaký zapletenec čert, aby se v tom vyznal. Mm-hmm. Je to tak. No. Dobrý, děkuju. Taky děkujeme a přejeme pěkný večer. Mějte se hezky, na shle. Tak, já se jenom ještě vrátím k Nesara Gesara versus Velký Reset. Ono se to teďko nedá vlastně vůbec říct, jestli vyhraje ten nebo onen, protože právě momentálně teďkon probíhá ta rozhodující, řekněme, bitva o to, jaký systém vyhraje. Protože jak jedna strana, teda ten západ, když budeme říkat, a druhá strana, to znamená Rusko, Čína a Asie, tak například oni hledají nové, jak se tomu říká, ty nové finanční jako systémy, no, systémy, ekonomické. Ano. A je otázkou právě, kde, jaký ten finanční systém zvítězí.
A na to je právě přímo navázán buď to, to, co jsem říkal, ten velký reset, anebo Nesara Gesara. Ta otázka je prostě, kde a jaký takovýto systém vyhraje. A ten boj je velice tvrdý, protože samozřejmě rubl posiluje. Tam, já jsem to měl taky ve středečních zprávách, takže já se k tomu teďkon už nebudu dál vracet. Nicméně tato otázka je opravdu otevřená, jak říkám, teď probíhá ten obrovský boj. My dá to, když tak můžeme udělat speciální vysílání, protože je vidět, že to posluchače zajímá a můžeme tyhle ty dva systémy v podstatě srovnat a říct ten současný stav. Ale já jsem si to pro dnešek nepřipravoval, takže to detailně prostě vysvětlit teď nemůžu. Tak Jirko, jestli k tomu ty něco chceš říct? Určitě k tomuhle už ne, ale vrátím se zase k té Ukrajině. Jo. To, že Amerika samozřejmě tam chce rozjet Marshallův plán, tak to je zcela jasný. Že jo. Amerika prostě ekonomicky není úplně fit, jo, jak bývala třeba v 50. 60. letech. Promiň, ale Amerika nejenom, že není fit, Amerika je totálně zbankrotovaná. No, já jsem nechtěl být tak negativní, bavili jsme se, že budeme pozitivní, takže není úplně ve formě americká ekonomika. A stejně tak jako, že jo, na konci druhé světové války, tak v podstatě jí to pomohlo, ona jakoby něco někde vybudovala, třeba jako Německo, že jo, nebo aspoň finančně, no a vlastně pak si to nechala těch 70-80 let úplně v pohodě jakoby platit, že jo, to prostě s tím oni problém nemají a to samý zamýšlí s Ukrajinou, akorát, že největší paradox je ten, že oni jim nedodají jako stavební materiál, jo, oni jim dodají maximálně část peněz, zbytek jim dají v munici a v nějaký vojenský technice, protože to oni nedostanou zadarmo, oni do posledního knoflíku si to zaplatí, stejně jako my, jako republika v Británii, za druhý světové války. Takže nevěřte vůbec tomu, že by jako někdo byl, že jo, tak štědrej, že by jako přišel a napumpoval Ukrajinu prachama, jo. To se prostě nestane. To je, vždycky je to půjčka a průser pro nás je to ten, že jak je Ukrajina rozbitá, jak tam nic není, tak bude obrovská poptávka po stavebních materiálech a po všem, jo. To znamená, že jak dlouho se bude Ukrajina obnovovat, tak dlouho my budeme mít stále tady v Evropě nedostatek všech těch materiálů, z kterých se obnovuje, protože samozřejmě bude obrovská poptávka. Jo. Ukrajinci to budou platit z peněz amerických, který teda někdy do budoucna možná splatí, já nevím, třeba za 500 let nebo něco takového. Jo. Takže jo, to bude problém. Já bych to... Je to spíš jako otázka na tebe, Jirko. Jo. Taková myšlenka... ta Amerika tam v podstatě cpe ty peníze proto, aby si dostala tu Ukrajinu pod svůj absolutní vliv a svoji absolutní kontrolu, což jí přinese výhodu v tom, že v podstatě bude přímo být u hranic s Ruskem. A to třeba i právě, řekněme, vojensky. Protože ty si, mě to napadlo teď, když jsi o tom mluvil, o Německu. Za prvý Německo na druhý světový válce vydělalo úplně ze všech nejvíc, protože tam se nalily peníze prostě, o kterých se nikdy nikomu nikdy nezdálo. Za druhý Německo nikdy nepodepsalo teda mírový dohody, místo toho vzniklo OSN, který funguje do dneška, ale to není taky dnešní téma. Nicméně je pravda, že Američani tam mají několik desítek těch vojenských základen, mají tam i atomové bomby, to taky není žádným tajemstvím a podobně. No a já mám takovej dojem a myslím, že se nemýlím, že v podstatě přesně tohleto, co vlastně udělali v Německu, tak udělají i s tou Ukrajinou. Mhm.
Jo, přesně tak, jo. Vem si, že to je prostě nějaká šachová hra, jo. Mm-hmm. A oni v podstatě byli nejdál v těch pobaltských státech, jo, protože prostě ze vděčnosti, jo, mm-hmm. protože se tam pořádali, že jo, ty cvičení a tak dále. Ale nikdy se nešlo jakoby dál, jo, za tu hranici. Ale teď jako Američani vlastně už jsou na dalším nějakým tahu a vycítili jakoby možnost tu, že pokud ty Ukrajině pomůžou a jo, všema prostředkama, to je úplně jedno, jo, to můžeme tady jmenovat, že jo, do rána, ale že si je zavážou, udělají si z nich pejsky, jo, udělají si vazely, ale je to úplně stejný jako nacistický Německo, když v podstatě dělalo Drang na Chosten, jo, oni to dělali z toho důvodu, aby v podstatě tu Ukrajinu si podmanili, aby udělali z toho jakousi obilnici Evropy, která prostě bude tu Evropu sytit, jo, a Ukrajina, ač možná třeba se to nikomu nezdá, ale je strašně důležitá. Je opravdu pro nás strašně důležitá, strategicky. Jo, my ji nemůžeme nechat Rusku, ale nemůžeme ji zase nechat jako Americe, jo, na pospas. Jo, to je takový, my jsme teď mezi dvouma mlýnskýma kamenama, my nevíme, jako co máme dělat, že jo, jo. Pro nás samozřejmě jediná varianta, jediná schůdná varianta je mír, a vrátit se prostě do práce, makat a fungovat, jo, mm-hmm. A ne jakoby rozbít Evropu jako z východu a pak ji rozbít vlastně v podstatě ze středu, protože k tomu opravdu dojde, jo, to nějaký Jurečka a tady ty pitomci si vůbec neuvědomujou, kam vlastně tato jejich politika spěje, jo, to vede akorát k tomu, že se rozbije a rozvrátí Evropa, absolutně. Je to přesně tak. Tak, máme minutku necelou do konce, takže ještě tady máme poslední zprávu od pana posluchače Tomáše z Vysočiny. Za provoz kotle s emisní třídou 2 a nižší nebo neuvedené hrozila pokuta 50 tisíc korun. Tak, takže děkujeme Tomášovi z Vysočiny a příští pátek budou mít opět společné vysílání Studio Berlín a Studio Kladno, kde se budeme dále věnovat právě problematice dodávek plynu a ve středu se s vámi budu těšit u pravidelných zpráv. Jirko, tobě já děkuju za to, že jsi opět přijal pozvání do vysílání a vám, vážení a milí posluchači, přeju krásný a ničím nerušený večer. Také moc děkuji a přeji